místo František Kalina. Výborně. Takhle, práci urychlení. Vidíte, že lidé přijdou, ano, tak vy v Oberlichu se připravujte pomalu. Tam je, jo, tamhle se chodí, jo. Druhé místo, Jan Srb. Jsme tam. Pane Makej. Ich glaube, also Boys letztes Jahr Pan oder 2 Jahre. Není má smůlu. Pozdě. Mit die ganzen Strecken. Pozor! 7.000 Euro, man muss ja bei 45 Starten musst du das abbilden. Aber der fährt einmal am Mittelpunkt. Man nimmt da halt Třída das, EDDA vede, was er hier třetí místo Vladimír überhaupt Miška. František Kalina. Druhé místo Tomáš Arnoš. Vítězil Jan Srb.